Zdravím, tady je Adam Volný, další video, jako vždycky, a mám tady další minimální požadavky otevřené, je to na Windows 11, je tady jakýsi aplikace pro kompatibilitu, to jsem si otevřel, tak vyskočilo na mě tohleto, že mám 16 GB RAM, další kroky, vlastně přejmenoval počítač, tady je možnost a takový prostě nástroj. Když se nás kontrolovat teď, klikl na to, tak mi to napsalo, že nemám požadavky. Nevím, já ten počítač mám asi tak rok starý, já jsem si vybral starší desku, že nemá, nebo neobsahuje TMP2, protože nový počítač bude potřebovat TMP2 čip. To je asi šifrování a podobně. Jinak je docela náročnější tady, protože už tady není 32-bitová verze, pouze jenom 64-bitová verze, takže konec, jasně 4 GB RAM. Uložte 64 GB nebo větší. Takže notebooky, co mají 32 GB SSDčko a nejde upgradeovat, takže s nima bude. Takže s nima je amen. Obrazovka jasné, takže nějaká trošku grafika, musí být prostě HD. Já vím, že desítky jeli i bez, myslím, nějak, že to šlo i bez tohoto rozlišení, že to myslím mělo i na utíplačkách, nějakých Intelech, nějakých těch integrovaných prostě sraček, co byly. Když tak řeknu ty notebooky, co mě Dual Core a mě nějakou svoji integrovanou grafiku, tak byly myslím slabší, takže už není co. No a dokonce potřebuji DirectX 12, takže to znamená, že ty grafiky, ty staré mě ještě DirectX 9, jak jsem zmínil, takže to znamená, že to nepojede už na tomto počítači, i když procesor splní 4 GB RAM. Taky ten notebook splní, tohle taky splní. Tohle by třeba i lepší notebook splnil, ale tohle bude problém. Tohle i některé třeba, když si koupíte plečku, tak je možné, že to třeba mi nebude nějakou HD, prostě 4000 nebo něco, takové ty levné prostě mrtky. Bohužel se to nevyrábí, že tam je možná něco silnějšího a vím, že to bývalo často, tak ještě potom byla taková integrovaná grafika. Tohle to dávalo. A tady další věc je, potřebujete internetové připojení k tomu instalace pro Home. To znamená, že ten doma pro licenci, tak bude moct použít offline instalaci bez internetové připojení a bude moct obsrat ten Microsoft účet. Ale tady už Home vyžaduje Microsoft účet, aby jsme se někde registrovali do nějakého Microsoftu. Jak to bejt? Tak mě napadlo udělat si, použít třeba nějakou aplikaci, jdeme tomu založit si nějaký třeba e-mail, jenom tak jednorázový. Mě tuto chvíli by napadlo, prostě si ten účet nějaký takovej udělat, jenom co nejméně údajů tam vyplnit. A poté, jak nám najde Windows, tak mě napadlo zkusit to obejít tak, že založím normálně místní účet a ten online zkusím prostě deaktivovat, použijem ten místní účet, prostě ten online se zakážu nebo nějak. Tam prostě třeba bude, ale nebo prostě budu používat ten místní, tak se odhlásím z něho, z toho účtu a budu používat prostě místní účet. To mě zajímá, jestli to u toho Home půjde. Jít většinou jít ani nebude muset, takže to možná, že to nepůjde. Takže až to nějak vyjde, zkusím tom Hypervičku, tam i to v jiném videu, ta Windows 11 šla nainstalovat, jela tam, já nevím, co tady píše za sračky, tak prostě to fungovalo, takže bývám, když tam, já jsem zkusil nainstalovat tu Home, pod nějakým prostě účtem a můžu to zkoušet potom obcházet. Jo, protože hodně lidí ten Microsoft účet chtít nebude, takže taková ta novinka. Takže doufám, že tady toto. Tak to je asi vše. Já nevím, jestli to bude, jestli to obcházení jinak bude úplně v tom, takže to uděláme zase jenom protest, jako vzdělávací účel, protože je možné, že kdyby řekl, jak to bude obcházet, tak zase by to mohlo porušovat komunitu, takže to bude být nějaké nezákonné, nebo já nevím, co všecko možné, takže zase pouze vzdělávací účely musím podotknout, že to takhle bude upravené.